Takže čau lidičky, tady zdraví vás v Black.cz Game. A v dnešním videjku si ukážeme, jak se stát let's playerem. Potřebujete na to výkonného kompa, což je jako docela slušně mám. Tady jsem ještě nahrává předchozí videjko, právě 23. listopadu už je, ty krou, to je za chvilku Vánoce. No takže bude nějaký vánoční speciál, budou Vánoce a teda potřebujete k tomu ten program, jmenuje se Atube Catcher, a nebo k tomu potřebujete program Fraps nebo bandicam.com. My si budeme ukazovat ten tutoriál na tomhle tom, ale dám vám i na bandicam, i na tohle, i na Fraps. Ale ukazovat si nastavení budeme jenom na tomhle tom, ale jako není to v největší kvalitě. Fraps je samozřejmě ve větší, ale my si to přes Fraps loguje. Takže půjdeme na váš prohlížeč, zadáme si tam uložto.cz, do vyhledávače napíšeme Atube Catcher a vyhledávám to tu Atube Catcher. Vy si stáhnete hnedka tady tohle z toho první, já vám dám všechno do popisku. To si stáhnete, nainstalujete a na ploše budete mít tady tohle, budete mít soubor a ten otevřete. Takže já si to otevřu znova, tak na tomhle tom se mi to zrovna nahrává. Takže schoď programy Atube Catcher. Takže mě se to otevře ještě jednou. Mám se za menší lagy, ale ne, jako nahrává se mi to hnedka po své. Tak teď ukaž, dobré. Takže máte tu ten Atube Catcher hnedka nainstalovaný a naběhl vám. Takže dáte Screen Record. Tady si nastavíte, kam chcete, aby se vám to ukládalo. Tady tohle by mělo být, tady tohle z toho HD audio input a tady tohle je, jestli chcete mít vidět myš, tohle je, jestli chcete, aby vám byl slyšet mikrofon. Tohle je, jestli to chcete stopnout za 60 sekund, tohle jestli to chcete startnout za 50 sekund. A když dáte tohle zaškrtnete, oboje. Když zmáčknete F7, tak vám to začne nahrávat. A objeví se vám to a F9 to vypnete. Pokud si dáme, aby se vám to zapínalo v sedmičku, tak tady ten USEHOT case musíte mít zapnutý. Pokud to nemáte zapnutý, tak to musíte normálně otevřít tuhle ikonku a tak na to klikat. Já to dělám tou F7. Já to mám otevřený teď z 2. Jo. 3 minutky. To bude opravdu krátký tutoriál. Tak, teď už stačí jenom startnout.